Ahoj, zdravíme vás zase z Jizerek, kam se po docela dlouhé době vrátilo konečně sluníčko, takže je čas na další video. Tentokrát bych vám ráda představila parkour Šijeme srdcem. Za mě je to úplně suprácký kousek oblečení, který jsem vlastně testovala celý uplynulý půl rok. A vzhledem k té mírné zimě, kdy vlastně ani tady u nás v Jizerkách nebyl skoro žádný sníh, tak jsem měla opravdu hodně možností si parku obléct a vlastně až na pár výjimek jsem ji skoro neslékla. Takže otestováno mám dokonale a musím říct, že lepší kousek oblečení zatím v šatníku nemám. Pojďme se ještě podívat na detaily. Podobně jako na jiných produktech od Šijeme srdcem se mi hodně líbí tyhle ty kožené prvky, protože ty tomu oblečení dávají opravdu šmrnc a právě na té petrolejové krásně vynikají. S čím jsem úplně nejvíc spokojená, tak jsou rukávy. Já jsem hodně takový ten zimomřivý typ a nemám ráda, když mi někudy do bundy fouká a rukávy jsou právě to místo, kudy nejvíc fouká a tyhle cty mají ještě vevnitř udělaný jeden náplet, který krásně drží na ruce a tím pádem jste krásně v teplíčku, nikudy vám tam nefouká. Stahování v pase, to taky hodně oceňuju, protože ráda si ty věci hodně stáhnu na tělo, tak aby mi tam opravdu nebyla zima. Velikánský kapsy, který úplně miluju. Dole je parka zase trošku prodloužená, má tam takový zajímavý detail, já mu říkám krovky. A co se mi ještě na parce líbí, tak je kapuca. Ta se na první pohled zdá hodně veliká, ale je dobře střižená, takže nebrání ve výhledu. Ještě to pokusím otočit tak, abyste ji viděli i zezadu. Co včel zase bezkonkurenční a osobně si myslím, že tenhle kousek je natolik povedený, že ta investice do něj se rozhodně vyplatí.